Andreu Sestiny Hlaváčkovou čeká poslední turnaj v kariéře. Po letech bez tenisu, kdy si plnila hlavně mateřské radosti, se na Live Sport Prague Open naposledy vrátí na kurt. Zároveň se těším, trošičku nervozita. Všechno to, co k tomu má patřit, k tomu patří, takže hrozně se těším, jestli přijdou lidi, jestli zůstanou do posledního zápasu, jaká bude atmosféra a i na to rozlučku, na to, že už to tím končí, i na to se prostě těším. Jsem třeba půl roku nehrála opravdu na sebe, jestli jsem za teď třeba půl roku odehrála dva tréninky, kdy jsem hrála na sebe, jakože bych chtěla hitovat, takže vůbec. Jsem raketu nedržela v ruce, držela jsem ji v rámci nějakých lekcí s fanouškama, ale to je takový pinkání, to není tenis, takže já musím říct, že jsem se do toho dostávala, musela jsem oprášit svůj raketový bag, bagel, protože normálně jsem chodila už na kurt jenom s jednou raketou a s košem míčů. Takhle už jsem vytáhla zase bagel, zjistila jsem, co všechno mi tam v průběhu týdne tak jako chybí, že jo, takový ty kapesničky, krémičky, takový ta, taká ta výbava. Tak do toho jsem se tak týden dostávala. No a pak hlavně teda do té hry, že jo, jsem se dostávala a musím říct, že nenahradíte nic zápasama. Prostě musíte odehrát nějaký zápas, abyste se trošičku do toho dostali, který mi neodehráli, takže uvidíme, jaký to první kolo bude. Andrea si při svém rozlučkovém turnaji zahraje s parťačkou, se kterou zažila největší úspěchy, včetně vítězných finále na US Open a French Open a stříbrné medaile z olympijských her v Londýně. Tou parťačkou je samozřejmě Lucie Hradecká. Já jsem vlastně otěhotněla a tím jsem si v hlavě ukončila svoji kariéru. A před 8 týdny přišel manžel domů s myšlenkou, jestli si nechci zahrát tady na Spartě ještě debla. A já jsem řekla, no tak leda, že by si ho se mnou zahrála Lucka Hradecká, jako s nikým jiným bych si nešla zahrát. No a to se stalo, tak jsme tady a měla jsem 8 týdnů na přípravu, tak doufám, že to bude stačit. Tenis mám jako uzavřenou kapitolu, takže i kdyby to nedopadlo, tak se vůbec nehroutím, ba naopak, prostě dokázala jsem předvést tenis i před fanouškama aktuálně, rozloučím se a odejdu se ctí. Na Live Sport Prague Open bude Andreu sledovat i 3letá dcera Izabela, která je pochopitelně středobodem života končící tenistky. Dělá mi radost určitě hezky strávený čas s ní, což není vůbec garantováno. To jsou to dny, kdy vás to taky často nebaví, kdy jste hrozně unavený a kdy prostě plníte jenom ty maminkovské povinnosti jak kolovrátek. A právě, že si užívám, když se nějaký ten den povede a když má dobrou náladu a vlastně všechno tak nějak nám plyne hezky, tak to si strašně užívám. Když mě poprvé napadla myšlenka, jestli se ještě nevrátit, tak to bylo jenom kvůli ní. Dokonce jsem přemýšlela, jestli se nevrátit na Wimbledon a odehrát pár velkých turnajů, ale nakonec jsme se s manželem domluvili, že by to nemělo ten smysl, který já bych v tom viděla, že ona se to stejně nebude pamatovat a Bůh ví, co uvidí, co neuvidí. Takže tohle bude muset stačit. Andrea Sestiny Hlaváčková a Lucie Hradecká začnou svůj poslední společný turnaj soubojem s další českou dvojicí Anastází Deťuc s Miriam Kolodziejovou. Hrozně moc bych si přála zažít ještě jeden pocit vítězství. A myslím si, že to by bylo pro mě úplný maximum vyhrát první kolo. To by bylo opravdu to, co bych si hrozně přála.